flashlight to bank in the night. Chápeš je? Já ne. Máme to lepší, hele. Jsme na tom líp. Jsme v klidu totiž. Je hlavní být v klidu. Pamatuj si to. Vítejte na dnešní lekci jógy. Společně si procvičíme tělo a dostaneme se do fáze ying a yang. Začneme s ying. A držíme. Right here, right now, I put the offer out. I don't wanna chase you down, I know you see it. You run with me, and I can cut you free out of the treachery of all you keep in. Tak jo, cvičit do hudby, no to dám. Tak, co si vyberu? No, to je moc pomalý. No tohle, dobrý. Tak, jedu. To je to nepříjemný. Ne, počkám, to nějak nevychází. No, počkám na další část. 10, 11, 12, ještě nějaký ty klikíčka, kliky, dám jich, nevím, 30 pro začátek. Raz, dva, pět, 12, 16. Níž, ty vzadu, neflákej to. Jo, tak tohle přesně nesnáším. Dám si chvíli klidu. Že tě to baví. 10, 11, 12.